Lanterně se nachází variabilní ubytování, několik různých typů vhodných pro všechny stupně náročnosti. Klienty nejvyužívanější jsou apartmány typu B, 3lůžkový s možností přistýlky, 2lůžkový pokoj a 1lůžkový pokoj, 4lůžkový pokoj vhodný pro rodiny, 6lůžkový mezonec s 2lůžkovými pokoji a možností přistýlky. Apartmány typu A, 3lůžkové studio, 4lůžkový apartmán, 6lůžkový mezonec s možností přistýlky. Apartmány typu Sunset jsou luxusnější apartmány typu A, v první řadě u moře s nadstandardním vybavením. Valamar Tamaris Villas jsou luxusní vily pro 4 osoby na severní straně poloostrova, vybavené kuchyní, myčkou, mikrovlnnou troubou, varnou konvicí, televizí a klimatizací. Valamar Club Tamaris je 4hvězdičkový hotel vhodný pro rodiny s dětmi, disponuje bazénovým komplexem. Ke všem typům ubytování je možné objednat stravování formou bufetu. Pokud si nejste jisti výběrem ubytování, pracovníci cestovní kanceláře vám rádi poradí.